Ahoj děti, podíváme se na stranu 57, je nadepsána rovnice. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, vidím zde váhy. Některé jsou v rovnováze, to jsou tyto první, na obou stranách je stejná hmotnost a tyto jsou v nerovnováze, takže tam, kde jsou v rovnováze, platí rovnost. Tomuto příkladu nebo soustavě příkladu říkáme proto rovnice. Vše se tady rovná. Tak, co se rovná? Na levé straně vidím 1 2 3 4, 4krát stejná závaží, ale nevím, jakou mají hmotnost. Na pravé straně, to je odrovná se na pravé straně, vidím 28. Ano. Je to je zde jedno závaží o hmotnosti 28, dejme tomu kilogramu. Tak, 4krát x, x rovná se 28. Mým úkolem je zjistit jakou hmotnost, kolik váží každé tohleto závaží. Takže x. 1x. x rovná se, vypočítám tak, když tak 28 rozdělím na ta čtyři závaží. 28 děleno 4, x se rovná 7. Tady mám zkoušku. Ano, 4 krát 7 rovná se 28. 7, 14, 21, 28. Takže takhle jsme vypočítali rovnici rovnice musí mít pěkně rovná se ve všech příkladech pěkně pod sebou. Teďka vám to se možná zdá zbytečné, ale až budete větší, tak oceníte tenhle ten zápis. No a podíváme se ještě rychle tady. Neplatí rovnost. Takže tady ta čtyři závaží jsou těžší, klesla nám více dolů než 28. Takže 4 krát x, x je více než 28, x je větší než 28 děleno 4, x je větší než 7. Takže třeba 8, 16, 24, 32. Ano, 32 je více než 28. Může uh, být x9, 10 a tak dále. Vždy nám ta 4 závaží převáží 28. Naopak tato 4 závaží jsou lehčí. Vylétla nám nahoru, než závaží o hmotnosti 28 kg. 4 krát x, x je menší než 28x je menší než 28. Děleno 4x je menší než 7, třeba 6. 6, 12, 18, 24. To je méně než 28, nebo 1, 1, 2, 3, 4. Tak. My se ale budeme dále zabývat tady rovností, kde platí rovnost, čili rovnicemi. Pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání dle nákresů sů. Sestavte rovnice a vypočítejte je. Tak jdeme sestavovat podobně jako na tom žlutém rámečku. 1, 2, 3. 3 závaží, o kterých nevím, kolik váží. Všechna jsou stejná. 3x rovná se 30. Takže abych zjistil jedno závaží, x rovná se, tak 30 rozdělím na tři části děleno třemi. 30 děleno třemi rovná se 10. 3 x 10, 30, 10, 20, 30. Jasný, takže jedno závaží tak, aby platila rovnost, musí mít hmotnost 10 kg. Jedeme dál, takže kolik? 5 x x rovná se 45, tak a už mi diktujte. 40, x rovná se 45 děleno ano, tak závaží je 5. Rovná se 9. Zkouška. 5 x 9 rovná se 45. Tak a teďka už skoro sami. 4 x x rovná se 32. x rovná se 32 děleno 4. x rovná se 8, 4x8 rovná se 32, rovnost platí, takže platí celá rovnice. Tak ještě pro jistotu, rychle se podíváme. Jo, máme to správně. No a já bych ještě jednu radu si dovolil. Opravdu to, co jsem říkal když budete zapisovat rovnice, vždy mějte pod sebou pěkně v úhledném sloupečku všechna rovná se. Oceníte to, možná ne teď, ale za pár let, když si na to zvyknete, budete počítat těžší rovnice a tam jako když to najdete.